Megalomat? Mechanoidní klastr? Už jsi měl? Klastr? Neměl. Uvidíme. Poprvé. Ah, už má EMP. Počkej, kdo má ještě EMP? OK, jednak za prvý zvířata na dvorek. Všechna zvířata na dvorek. Teď mi přistanou tady uprostřed základny a ryb. Počkej, oni jsou tady, what the f... Změna, změna, přesuňte se. Počkej, ono to spí? Ono to spí. Energetický vrhač, minimální dostřel 4. Oh. V případě poškození dojde k mohutné explozi. Mechanický jednotka pro výrobu elektrické energie. Vanometrické energojádro. Takže... Jestli tomu dobře rozumím, když zasáhnu tohle, tak to udělá velký boom a je dost pravděpodobný, že tohle bouchne všechno. Co je tohle? Maják. Mechanoidní maják pro přivolání výsadkových posil, pokud se aktivuje, přivolá skupinu mechanoidů, která přistane poblíž prostřednictvím. OK, takže priorita tohle a pak tohle. Počkej, ale tohle možná nezapínejte ještě, protože to začne okamžitě střílet na ně, ne? Jej, to musíme nějak načasovat. Ah, brambora se vyzbrojil, výborně. Kurňa, můžeme je obejít. Uši a brambora půjdou na sebevražednou misi. Uši a brambora se vydají směr mechanoidi. Vy máte EMP granátomety. Kovertní special akce. Doufám, že se neprobudí sami od sebe. Uši, mysl jako brambora jsou plán B. Co EMP? No EMP budu střílet z tohohle. EMP do tohohle nemám. Hele, zvířata nechcete, hele, víte co zvířata, tady dělá, tady se bude střílet z minometu, pozor. Chlívek, všichni do chlívku. Bacha koně, těžká operace tady, elitní jednotky, brambora a uši misako pokračují v přibližování se k nepříteli. No, já uvidím, jak to uděláme, protože já se obávám, že když tyhle tam pošleme hnedka, tak začnou střílet. Takže to uděláme tak, že Tanaka se trefí přesně do tohohle. A všechno to bouchne, protože pokud ne, tak nastává plán B. A tím je tohle. Jenže tohle má tak krátký dosah, že budete muset jít plánově mnohem blíž. Tak, jak tohle vypadá? Oh, tohle vypadá tak, že to letí. Ne, to letí úplně bokem, vidíte to? To je probudí asi, co? Hej, dobrý, spí jak zabitý. Pal dál. 5, 4, 3, 2... Já vidím, jak to dopadne. Budeme tady střílet tak idioti, vystřílíme všech 10 nábojů, všechno to bude úplně bokem, nikdo se neprobere a já budu se zautočit tak jako tak, takže... Pál! Plup! Pál? Ne, OK. To jde zase shaderem. Ty vole, ten nemehlo. Tref se! Plup! Aha! Přepni to! Před. Pál. Oni se pohybujou. Můžeš zautočit? On tam nevidí. On je opevněný. To je barikáda. Hej, to už je kaput. Oh. Vedle uši. Utíkej. Uj, wow. Cože? Kde se... Ne! Vpřed! Jsou mrtví. To je v pořádku. Uši. Mečem to asi nepůjde. Zdrej, bramboro! Schovej se! Vpřed! Pál! Nemáme zájem. Uši. Medic. Mediku, pojď. Výborně, vpřed. Au. To je AOE. Fuck. Poleno, kam jdeš? Pál. Rozestupy. Spacing. Důležité je, že nestabilní článek to přežil. Azraeli, zachraň ušiho. Počkej, jde na tom nejhůř. 6 hodin. Pal. Jesus, to je vodolný jako sviňucha.
Všechno je mrtvý? Všechno je mrtvý. Teď už jenom hoří. Zhoří nám obrana. Měl si zavolat královskou pomoc. Jo, vidíš to, já si můžu zavolat královskou pomoc. Jak jsme na tom? V pohodě. V pohodě? Ne úplně v pohodě? Poleno, v pohodě? Ty vole, jako až na ty dva... Až na plán B. Plán A nevyšel, plán B nevyšel. Co vyšlo, byl čelní útok. Kde je uši? Tady je uši. Azraeli. Uši, proč jsi tak těžký? Jedna hodina. Ne, papinko, tady je priorita. Svléknout, to není priorita. Ošetřit, to je priorita. Vem si ty léky, které už tu máš, ne? Ty jeli to. Už si zachráním, dobrý. To bude v pohodě. Kdo se vážně hroutí? Ičko. Proč se Ičko hroutí? Je promočený a má nedostatečnou relaxaci. Pojď se kouknout na ošetřovnu. Hele, běžte sebrat někdo ty meče, nebo se mi zkazí, nejsou pod střechou. Tak, Michalí se na nohách, Daniela, Tanaka, Acer, Ičko, Azraela. Pohoda. Ježišmarja, co se děje? Uši Misako může opět chodit. No, chodit. Hopsat. Poskakovat. Úplně bych to chůzí jako nenazýval. Jo, on má ještě zlomenou tu pravou nohu. Tak to mi jako, jak může chodit? Uši Misako se může plazit. Kolekce veteránů, tyjo, to je bitvou ošlehaní kolonisté, možná bitvou osekaní kolonisté, možná bitvou rozsekaní kolonisté. Implantuj mi ten článek místo okam. Počkej, jaký článek? Tohle? S tím, jak přicházíme o části těla, tohle není zrovna ideální věc, kterou bych dával do kolonistů. Co je tohle? Gladius. Jako fakt. Vy nevidíte, co tam je. Další mechanoidní klaster. A je. To jsem se bála. A teď tu všichni zahynem. Jednou budem dál. Jednou budem dál. Velitel je tupe. Já vím. Acer, Lord, Papinko, Daniela, Tanaka, Michalis, Ičko, Poleno. Všichni sem. Jo, to je tohle asi, co? Au, fuck me. A to je ještě tak daleko. Tady to bylo úplně super, protože to bylo úplně přesně na dostřel tohodle. Kolik toho je? Co je tohle? Montovna bude sestavovat mechanoidní. What the fuck, co je tohle? Kolik toho máj? Pojďte sem někdo. Acer. Tanako, ty na to už nejdeš. Co je tohle? Generátor šítu, který vytváří repulzní pole pro potlačení kinetické energie, střely mohou jít ven, ale ne dovnitř. To je úžasný. Tento šít je kalibrován na nízké úhly, takže odrazí pouze projekty letící na úrovni země, jako jsou například kulky. Takže minomet neto. Potřebuješ EMP. Vím, co potřebuju. To, že mi to budeš říkat, co potřebuju, když to nemám, to je hezký, ale je by to k ničemu. To dělo je taky dřímající. OK. Tady je jenom jeden malý problém. Tady prostě není nikdy žádný krytí. Tady byla aspoň tahle skála, nebo něco. Tady není žádný krytí. Dobrá, minule šli Brambora a Uši. Nyní půjdou Lord a Papinko. Co královská pomoc. Ta přijde na řadu, když tohle se nepovede. Snad přijdou první, náš elitní tým. Zvládneme to sami, nepotřebujeme pomoc. Co pak jsme nějaký chudáci, kteří žebrají o pomoc, kdykoliv sem přistane klaster mechanoidů. Počkej, my musíme jít až takhle blízko. Yikes. To není hezký. Tenhle keř je hranice. Musíme se přiblížit blíž. Jestli projdeme a probere se, tak to bude zajímavý. OK, dobrý. Neprobral se. Pánové, palte na tohle. OK. Jak to mám zničit snajpera, když tomu udělá 25 poškození? What? Zdrhejte!
Zdrhejte! Uí! Vpřed! Zapni to! Královská pomoc! Na jedno, rozbíte mi střechu! Utíkejte, papíko lorde! Kam jdeš? Vrať se! My nemůžeme ovládat. Proč to obcházíte? Počkejte, je vás tak málo. Kde jsou další? Kde jsou další? Kde jsou posily? Obsluhuj minomet! Obsluhuj minomet! Kam jdeš? Nechoď tam! Zmasakruju tě! Flaškou na mechanoida? Co ty jsi za posilu? Dobrý, ty jsou mrtvý. Vole, je to štít, to neprostřelíš! Moje pelíčky! Vedle! Dělej, tref se. To jde zase vedle. Jdeme, hle! Královská pomoc je úplně k ničemu. Hoří. Pojďte zatím hasit. Ježišmarja, to mi sníží vztahy, protože oni zemřou. Super. Ale kam to střílíš? Dej tam mi ty zápalný. Oni už to uhasili. Vraťte se zpět, bitva neskončila. Mojeho skvělý mortýci asi tady ještě popálila. Hele, už to letí, to je naše šance, to je poslední jedna. Sebevražený útok? Bouchni! Bouchni! To byl náš granát, co jí zabil? Ne, to byl někdo jiný. To oni stříleli tady. Okay. Hele, zkusme v rychlosti, jo. Co na to potřebujeme? Ocel, komponenty. Hoši, jdeme na to. Po Megajvrovsku. Vyrobíme dva EMP granáty. Kdo to dělá? To dělá kovář, ne asi? Azrael. Azrael. Ten nic nedělá. Ty vole, pojď. Blup. Ne, moje dřevěný pasti. Ty svinucho. Máme granát. První granát. Můžeme zavolat další spojence? Lepší spojence? Nový spojence? Chytrý spojence? 45 dní. OK. Tak prej, ne? Ještě jeden Azraeli. Ještě jeden. Tady je problém, že stejně budeme muset, jestli se tady trefíme, tak budeme stejně muset zničit tohle šmejda. Vyrobeno. Jenže my se stejně netrefíme, to je ten problém. Jak se jako proti němu mám bojovat, když je uvnitř toho štítu? Střílíme nebo co děláme? Když tak dlouho zaměřujete, možná se i trefíte, hele. Blup, blup. Blup, blup. Pojďte, pojďte. Tohle, jestli se trefí, tak musíme okamžitě vyrazit, ale. Wow, tak! Je mrtvej! Před! Výborně, bramboro! Palte! Nechoďte tak blízko, ale... Palte sem. Zásah! Jaký to má dostřel? Zpět! Easy peasy! Ty vole, já ti snad zatleskám. Ty kráso, OK, tak to jsme zvládli, no. Ty vole, já tu hru varuju. Jestli přijde ještě jeden klaster, tak normálně Alt F4.